To jsou ty dva, co zrovna netahají, takže uvidíte na YouTube. Moulo, platí tam jedný zadání. Pracovní morálka dvou, pat a mat. A Josef, Počkej, až přijde. chci dát ruce z kapes. Hele, tady to normálně natáčí, vole. Hele, netáhla. Vytáčí, vole. A konečí, vole, vytáhali, vole. Tak. Oudu na tebe, to je si někde naučila. Josef, rychleji. To je zajímavý, když si utečeme takhle, to je soudno, pořádnou ruku na tebe, na pělouda. To kardinál si dělá, podívej. Jo, nej. No, hele, Josefův postoj. No.